back, get some tequila. Zdravíme u dalšího videa a teďko je to děkovačka. Vy jste opravdu úžasný. Už je jich tam 55. Umyvadlo. Umyvadlo, proč si řekla umyvadlo? Protože ty seš basen. Dobře. Ale my vám strašně děkujeme, protože jich je tam 55. Nedávno jsem dělala děkovačku za 20 odběratelů. A teď, jako... Přidala jsem to, na děkovačku jsem dělala 6. dubna a dneska je 25. dubna, takže za 19 dní přibylo 35 odběratelů. Rost. What? Jak to děláte? Pane bože, já prostě nevím, jak to, já nevím, jaký mám udělat speciál, prostě, jestli máte nějaký nápad nebo něco, tak prostě napište něco do komentářů, protože já prostě nevím, co máme za to udělat, prostě jaký speciál. Třeba se někdy dostaneme i ke stovce a to už je teda jako pořádný číslo. No prostě pište speciály, klidně my pro vás natočíme cokoliv, co půjde. Teda jestli to nebude nějak masivní. Takže jako... No... Jako já fakt nevím, co máme dělat, to jsou zase takový ty keci, jo, děkuju a tamhle to, ale já prostě nevím, co mám udělat za speciál. Já nevím. To chce promyslet. No právě. Ale tady máme tolik času, že jo? No. Takže my to zkusíme ještě promyslet, tak kdyby vás fakt něco napadlo, tak to napište do komentářů a my se teda s vámi tady loučíme a... Umyvadlo.